Co je to za tak? Já jsem trochu nejistý s tou tohle. Hej, Monka, spadá páju do hrzem. Gute. Ale balon. A už není. Hej, natáčej, já se spadnu. Já nechci to ani říkat, ale... Bohušu, natoč to! Běžte to, běžte tak... vyzvíti ty kokosy. Má to být od skalky až po zlobra. A já se ženu mít. Od skalky? Od skalky až od po zlobra. Cože? Dejte to, ne úplně až ke zlobrovi, dejte to trošku blíž. Počkej, čtu, poslouchej. Tady to mám po... Nejděte, ale... Tohle je tenký tvoje. Lese je pod zlobou skalkou. Jo, no, tak to vozu dál, jakoby ke zlobrovi. Jo, jasný. Jo, tamto, a ke skalce. Jasný. No, a já jdu lovit balon. Ty vole, on zahučel, kej po blbej. Ten Martin je nesrný. Pája se hrate. Já si poseru smíchy. Hurá. Kiš. Tři oříšky. No tak to se bohužel stalo. Jsou tři, v kaženej. Já myslím, že jsme říkali, že jsou čtyři. Zelený je v kaženej, kdo má? Ne, zeleného ne. Kdo má? Píše si bod. Tak. Takže, fialovej. Tři, pět. Nezdravý. Ten je nezdravý. Ale... Jsem se mohla přespoň. Ale bylo by to hodně už. Ale já vidím, jak tam bylo. Pět? Jo! Ne! Takže to bylo pět. Píše si bod. Jo, já to si koupnu. To je jiné. Dobrá se na okuňka. Máš 4. Takže co je před pět nebo tři? Pět. Už za pět. No ty, kteří to řekli. Oni vědí, ty, kteří to řekli. Ještě se nebo. Ježíš, já jsem to. Řekla to za pět.
Tak. Žlutej. Jo, a to se zrychluje, nebo to? To se bude hodně často. Kouvidí.